Ahoj, jsem tu ještě s jedním krátkým videem. Já jsem dotočila před chvilinkou mých top 15 make-upů a slíbila jsem vám, že ještě pokud stihnu, což se teď momentálně stalo, že ještě tu chviličku času tady vyšetřím, takže vám natočím ještě moje top make-upy a rozhodla jsem se udělat jenom top 5 make-upů, aby jsem to jako... No to je fakt těžký někdy ta volba, jo, protože jeden je třeba lepší v létě, tam ten je lepší na podzim, ten je lepší tehdy a tehdy, onehdy, takže jsem se fakt snažila opravdu rezolutně prostě říct, hele, bude jich 5 tečka. A protože jste určitě to video viděli, pokud jste ho neviděli, tak já vám dám někam tady dolů nějaký linčík, odkazník na to video, kde jsem ukazovala všechny ty odstíny a ten make-up, mluvila jsem o nich, tak tady opravdu vám jenom ukážu v rychlosti, bude to jenom takový rychlý video, abyste viděli, který ty make-upy jsou top pro mě. No a já začnu teda úplně asi od čeho. Tady se úplně nedá říct, který je fakt úplně ten nej, jo. Takže prostě začnu, bude jich 5 tečka, nebudu říct, který je. Tak, první, který už jsem zmiňovala, všechny jsem zmiňovala. První je Match Perfection od Rimmelu, úplně obyčejný make-up z drogerky, nebo obyčejný make-up prostě z drogerky, velice dostupný. Pro mě, co je na něm naprosto zásadní, je to, jak už jsem zmiňovala v tom minulém videu, je, že mám odstín 0,10 Light Porcelain, což tady je v podstatě nesehnatelný a já jsem si ho teda nechala poslat z Anglie, kde se dá sehnat asi i v jiných zemích, u nás ne, nechápu proč. Jo? Velmi světlý odstín, který je na zimu pro mě úplně skvělej. Pak to mám jako druhej, Jordani Gold Age Defining Foundation, což je pro mě jeden z úplně nej make-upů. Light Ivory nebo Porcelain zase jeden z nich, úplně úžasný make-up, který už mojí letitou stálicí a málo co ho překoná. Jedna z mála věcí, která ho teda překoná, je tenhle ten od Madame Lambre, což je pro mě úplně fantastická záležitost a je to zase teda make-up v odstínu 1, ten už jsem vám zase zmiňovala. Absolutně fantastický, krémový, krásný make-up. Dokonalý odstín pro mou pleť zase. Pak to mám určitě jednoho z dalších takových oblíbenců, bohužel teda to nemám ten odstín, který jsem zmínila, že používám pro sebe a je to od Avonu Calming Effects, je to tenhle ten, akorát, že tenhle ten je v odstínu Almond, ten jsem používala v létě, byl úplně skvělý, nebo na takovém tom přechodu léto podzim a teď už na tu zimu přece jenom potřebuji světlejší, používám odstín Nude, jo, takže tenhle ten Calming Effects. No a měla jsem jich 5 nebo ne? 2, 4, no jo, to je rychlovka, já jedu jak drák, to bude super krátký video. A poslední z make-upu, který prostě, to byla fakt těžká volba, protože já víte, že miluju Dermacol a mám strašně ráda ty jejich make-upy, takže to bylo těžký souboj, který mám vybrat, protože fakt používám hodně dermakolácký make-upy. Nicméně prostě vyhrál za mě jednoznačně Caviar Longstay, můj absolutně milovaný make-up, který je fantastický. A je to prostě zase můj miláček, mám ho odstínu 0,1 Pale. Takhle nahoře ten korektor a vlastně tady v té části má make-up. Jinak vím, že hodně lidí jakoby řeší, ono to má takhle tu špachtličku. Hodně lidí řeší, že jim je to jako nepříjemný, jo? Že prostě se to jako patlá a tohle. Já musím říct, že mě to vůbec není nepříjemný, protože já si vlastně vyndám ten make-up. Zaprvé je to absolutně hygienický, vůbec nepřijde ruka do toho. A já si takhle vyndám vlastně make-up, dám si to na ruku a pak vlastně štětcem z ruky nanáším make-up a dělám to tak s každým make-upem. Takže jestli pumpnu nebo jestli to jakoby nandám špachtličkou, je pro mě úplně jedno. Takže třeba v tomhle tom, a on je i takový hutnější, tak možná i proto je tam ta špachtlička, nevím. Ale za mě to balení úplně v pohodě a vyhovuje mi naopak. Takže za mě poslední pátý miláček mých 5 top make-upů. No a co jsem vám ještě chtěla říct, že je strašně důležitý samozřejmě vybrat si dobrý make-up, to je úplně bezpodmínečně. Tohle jsou prostě moje top 5, možná jste čekali nějaký mega drahý značky. Já jsem měla a mám mnoho mega drahých značek, nepřesvědčili mě, nekupuju už žádný nový mega drahý značky, protože žádný mě nepřesvědčil tak, aby mi na obličeji udělal něco hezkýho a přirozeného. Buď mi seděl to, nebo mi seděla ta struktura toho make-upu, prostě ne. Za mě ne, za mě osobně je to vyhození peněz pro moji pleť, takhle to řeknu. Protože si myslím, že i mnohem levnější make-upy dokážou s tou pletí udělat úplný zázraky, takže já už tím směrem nepůjdu, to víte, že jsem zmínila několikrát a jasně, kdyby mi někdo věnoval make-up nějaký drahej, tak jako neřeknu ne, ale abych sama šla a dala jsem za make-up 1500, už
Nikdy. Prostě ne. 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 Fakt by mě něco muselo přesvědčit, abych řekla, oh, padla by v koma, řekla bych si, pane bože, to je bomba. Není žádná taková bomba. Navíc všechny ty make-upy kupuju, ne všechny. Třeba Madame Lambré ne, ale většinu těch make-upů já třeba i Avon a Oriflame kupuju na Aukru třeba, jo, kde stojí prostě hned třetinu ceny, úplně směšní částky. Takže doporučuji dívat se i takhle, nemusíte kupovat za plnou cenu. Fakt se vám to vyplatí, kupuje klidně i kolem stovky. Fakt si myslím, že je luxusní cena. A co jsem ještě chtěla zmínit potom další věc, je to, že si prosím uvědomte, vy co mě sledujete, že mě opravdu není 20 let. A tudíž ta pleť už je prostě zralejší a vyžaduje jiný make-up, jinou hustotu make-upu, nebo ne hustotu, to kecám, protože mě vyhovuje jak hustší, tak třeba tekutější, ale prostě každá ta pleť potřebuje něco jiného a mě opravdu už není 20, takže moje pleť potřebuje něco jiného než vaše pleť. Takže to prosím neberte tak jako, že jo, ale mě je 18 a mě tenhle make-up vůbec nevyhovuje, no tak samozřejmě, že ne, protože mě je tolik, kolik mi je, tudíž prostě mi nemůže vyhovovat make-up, který, nebo vám nemůže vyhovovat třeba některý make-up, který vyhovuje mě, ale ne, že by jako nemohl zase. Jo? To ne. Spíš je to obráceně, že třeba mladší pleti může vyhovovat make-up pro starší pleť, ale ty starší pleti, nebo starší, já sebe neberu za starší, já jsem mladá holka, ale přece jenom jakoby ty trošku zralejší pleti už nevyhovuje make-up, který třeba vyhovuje 18, 20, 25 rokům. Jo? Takže to berte jako trošičku taky. Přihlídněte k tomu samozřejmě. A napište mi, jestli nějaký ty make-upy znáte, jestli je používáte, jestli vám taky vyhovují jako mě, nebo ne. Napište mi, co je slibo. A to bylo ode mě všechno. Doufám, že tentokrát snad krátký pro boha video. Mějte se krásně, těším se strašně moc u dalšího videa. Odbírejte mě, lajkujte mě, cokoliv vám je libo, pište mi, komentujte a tak dál. Budu moc ráda. Sledujte mě samozřejmě na Facebooku. Vždycky tady dole běží adresy, jak na blog, tak na Facebook. Na Facebooku mě najdete jednoduše jako Svět módy XL podle Lu. /blog. Takže se na vás moc těším a zase někdy příště. Pa, pa, čau. The moment I wake up.